Motýl rozhlasové hry. Pane na nebi, jaká to rána pro mladého chalupníka Macha tuhle z rybníčka. Začátkem června mu zhasl tatík a sotva ho vyprovodil za tu smutnou zeď, šla za ním i maminka. Ubohý Jeník tu zůstal sám jako kůl v plotě. Srdce se mu rozpadlo na 9 kusů. Ach, byly to chvíle, byly. Sám. A teď přede žněmi. Co si jen počne? Pravda, 20 korečků a něco luk není svět, ale mají-li vše z moci jedny ruce, je to horší, než tuhle odvalit zebín. Kde žal tě osedlá, tam i hlava v temnu, i ruka chabne. Všechno z ní padá, ani se neumíš čeho kale uchopit. Byla neděle, den, co má na čele zlatý vínek, upletený z radosti a blahoděje. Jeník seděl u stolu a hlavu vedla nich. Obědval něco? Ne, báni neví. V tom ani dveře nevrzly, někdo mu zlehka sáhl na rameno. Jářku, vstávej, markýzi, dlouhý smutek suší kosti, nesmí se mu tolika podat, však je na něj ještě meducína. Zakroutíme mu kejhák. Jenda se podíval a on Kodeš z Jinolky, dohazovač. Věděl hned co. Kodeš ho pomalu zdvíh a nasadil na hlavu klobouk. Tak, markýzi, vstaň a půjdem, Majolenka čeká. Co je tam, to je tam, hned jako by nebylo. Zas tuhle volají nový úkoly. Je přede žněma, na to jedny ruce nestačej. Nevěsta. Jaké to slovo pro Jendu plné divného kouzla. Jaké rozcity ono budí. Je sám ale k tomu pánem své vůle. Vida. Nikdo ho dál nedrží na řetízku. Může jít po svém. Jeník Machů byl spíše zádumné, tiché povahy. Loni mu došla vojna. Od školního mládí venkovská dřina uhnětla jeho tělo i smysly, kornoutek nějaké radosti nikdy kale nerozbalil. A najednou slyš, nevěsta. Tělo plné jarní mízy jakoby procitlo tím slovem. Vstal a dává se vést jako pejsek na upínce. Šli přivyšinou přes horní Prachov a po kraji lesa rovně k prvnímu lohovskému statku. Vzduch se chvěl, plný zlatého mžení, každá mes i pažit nasycen vůní na 2 lokte. A kamže mě to, Kodeši, vedete? Ptá se Mach. Kam? U kazdů mají 2 holky, jako sluneční krásy. Budeš si moci vybrat po libosti. Že u kazdů? A mladému hrklo v hlavě. Co jen od tatíka toho slyšel. Byl sedlák lohovský zbůjník, dokola kolem známý, venkovský furiant. Co ten se už navyváděl, pane na nebi. Pomalu přišli nad úvoz pod lohovským lesem a za pár kroků byli už na statku. U kazdů měli 2 dcery, Manču a Toničku. Zvláště mladší Manča kvetla do krásy jako ta červená bílá růžička. A k tomu ze statku, pane, hoši oni už věděli široko daleko. A je, panenko Skoudele, kdo pak se to k nám hrne? Tohle vypadá jako na námluvy, zakřičel Kazda. Dobrý odpoledne přejeme. Tak, pan táto, vedu vám ženicha, snad se už znáte. Podali si všichni ruku, Kazdová taky pěkně vítá, honem snáší rosoličku na uctění, mísu buchet, ponč bude za chvilku. V tom se ukázala ve dveřích Manča. Minutku tam uvázla jako za rámečkem a pokývla, pěkně vás vítám. No, pojď taky ke stolu, koukej, kdo za tebou přišel.
něco špetla a ta tam. Jen se po ní zablejsklo. Máte ještě jednu, domlouvá se Kodeš. Bodejť, Toničku, ale to víte, neděle, hned je to někde v plachu. Už to je. A Kazdová nese a nalévá punče. Tu je rum, kdo si chce přidat ještě. Tak si berte, u nás to nemá vokinka. Sednice byla brzy plna kouře, že by ho mohl krájet. Jak to bývá, Kazda vedl hosty po zahradě, aby jim ukázal kus majetnosti. Co pak tahle jabloň má takový fousy, zastavil se Kodeš. A tahle hruška vám pěkně skošatěla. A třešně tu nemáte? Ale bodejť, tamhle pod kopečkem je jich celý břeh. A dobře, že jste vzpomněl. Nad stodolou je třešeň vejhončivá, to byste neřekli. Pumry jako palce. Pojďte se podívat. A Kazda je vedl na ten div. Opravdu vzadě nad stodolou stál strom, už kopuletý a větve vysoko do oblak. Pod ním bylo bahniště, kdysi koupání pro husy. Časem to zanesl marast. No, to koukáte, vejšku. Budou už trvám zralí. Ale potvora, kdo se tam má drápat? Nikdá z ní neužijem ani pecky. Vozobaj to ptáci. Zatímco gustují tu výšku, přišla taky Manča a dívá se s nimi. A jak to bývá, nápadník chce honem před holkou ukázat, jak je vejpada. Jeník povídá, já bych vám ji otrhal. No, to bych tě pozlatil, svedešli to, zasmál se Kazda. Naschvál, Mančo, skoč tam pro košínku, víš, jak je s tím háčkem. Jenda si přistavil nízký žebřík ke stodole a u střechy se vyhoup do třešně. Leze, až byl u větví. Plody svítily jako rondelce tmavých adamantů a jen vábí dychtivé oko i ruku. Pár jich už u spodu dosáhl a hodil Manči do trávy. Ale tam u konce větve ty musím dostat. Sluníčko pálilo jako sopka a slepilo oči. Jenda sundal kabát, schodil dolů a začal se po haluzi šoupat jako na koni. Už jich měl chomáč na dosah. Ty jsou. Ale v tom, jak se upřel rány Matějoj, větev pod ním lup a milý Jenda slétl, ještě to štěstí rovnou do bahna. Začal se v tom hrabat, oči, nos, uši plny a jen frká a hlavou třepe. Všichni na chvíli strnuli, za to Manča. Spustila řáhol, mohla si jedák potrhat. To směl štěstí, fajko nebeská, pokyvuje Kazda. Nebejt toho, dušičku ti to vyrazilo. Kodeš honičky přiskočil, podal mu ruku a pomohl z marastu. Bahno z něj jen kapalo. Pojď támhle pod pumpu a pustil na něj šplách vody. Ten se jen oklepal, prská, frní, až běda. Manča za stolik hustého smíchu, až mu bylo hanba. Styděl se pod samičkou košili. A jak byl mokrý, mach dál nečeká, sebral v letu kabát a alou pryč. To se ví, o Kazdovi už víc nezavadil. Ještě teď ho pálí ten výsměšný Mančin řáhol. Pro pána krále, Jeníčku, kam jste to spad, šaty jsou samý bahno a Kačence vyběhly oči. No, zaperu vám to a bude dobře. Myslela nejinak, že se chtěl v rybníčku ze samé dešperace utopit. Pro Ježíše, co by ho to jen chudáčka napadlo. A už má šaty v parádě. Vymáchala je, nechala na bydle vykapat a když uschly, pod deškou je vymandlila a jsou zas jako nové. Teď, co je sám, Kačenka byla u něho na chalupě víc než kde jinde. Uvařila mu, poklidila, ani chudák nevěděl. To Ceví už slyšela. Rozhluklo se po rybníčku, že Jenda schání nevěstu. Kam by se nedělo? Chalupa
Nemůže zůstat bez hospodyňky, to je jako vyhaslá pec bez ohně. Kačenka Podubská byla mladá vdova, asi 25letá, plná slunce a vzduchu, vůně mateří doušek. S mužem byla sotva 2 roky, padlý jako kaprál za bosenské okupace. Dostávala 4 zlaté měsíční renty. Bydlila na podruží v baráčku u Nimrů, kde si chovala kozu a 2 slepice chocholky. Kačence všechno na rybníčku tykalo, i malé děti. Byla jako strážný duch osady, 100 očí měla všude. Ani nevolána, neviděna, skočila tuhle, támhle, hned vidí a slyší kdeco. Aha, začíná krápat a hospodyně má peřiny venku, už je sebrala a do sednice s nimi. Někomu vyběhl pašík a do škody. Počkej, Valento, jedeš? A už za ním chlívek zabouchla. Vida, ta Putina Smolíkova, někde zanáší. Honem to vyčmuchala a nese paní mámě plnou zástěru vajíček. Koukejte, co. Povídám, byla Kačenka, tak říkaje, duší své osady. Avšak sousedi na ní taky všude pamatovali. Tuhle u Smolíků pekli a tetka honem ze záhrobně volá. Kačenko, slyšíš? Bude tu pár poplamenic. Nebo medvídková tluče. Hej, Kačko, přijď si pro okrouhlík pod máslí. A co když se vzájemně zabíjelo? Ba, Kačenka se o hubu tak dalece starat nemusela. Tu tam dostala i starší kytly nebo zánovní teplý salup do zimy. Všude jí vítal úsměv a laskavé slovo. Druhou neděli, taky hned po polednách, byl Kodeš u machů jako na koni. Jenda neměl kdy ani si Kale hubu otřít. Tak co, hochu, co říkáš, abychme zase šli? Ať se to jednou skončuje, když tuhle jsme už v tom. Co pak je na bradáčce Pepina Kubalová? Je to statná holka, ještě tak dalece nedotejkaná, počítám. I nějakou 100 dostane. No, jaký dlouhý vejklady, však uvidíš. Bradačka je samota na svahu pod kopcem. Neměli tam daleko. U Kubalů sklidili sotva ze stolu. Kam přijde Kodeš s mládencem, nemusí se ani dlouho hádat, co. Pěkně vítáme u nás, posaďte se. Posaďte po té daleký pouti. Přišla Kubalka s krajáčem poledního dojení. Koukne, mladý mach, hned se jí v líčku zasmálo. Pane Pepko, to by bylo terničko, to si dám líbit. A zamnula očima. I podívejme se, kdo to k nám, pěkně vás vítám, pozdrav pánbů. A honem přitahuje bochník. Tak si ukrojte u nás, ať taky víte, jakej pečeme. Ještě nesnědli, když do sednice vklouzla Pepina, už pěkně narachaná, všechno na ní svítilo. Kubalka jí poškubla. Koukej, Pepinko, kdo to k nám? Přeci se spolu znáte, je to jako ze sousedstva. Pokývla hlavou. Jdu k muzice, už to je slyšet až sem. Tak v Belnici hrajou? Snad by ti to neuteklo, stáhla brvy Kubalka. V Belnici? Nepůjdete taky? Zeptala se Pepina macha. Bude tam tancování? Tváře jí jen hořely, bylo vidět, jak je plná dychtivosti. Milá Pepinko, já mám teď jiný starostě, nežli pomýšlet na muziku, opáčil jí. A bodej, tě zapomněla, že tak s Bohem. Zatočil se za ní vítr a alouta tam. Hrom do chlívka. Koza pryč, zaklel v duchu Kodeš. Aby ti pes bradu lízal. Taky Jendovi sklaplo v očích. Nějaká plášilka, myslí si, nebo už má někoho v pácu. Motýl rozhlasové hry. Dopodul se je z bradačky na skok, co by kamenem dohodil.
se běhli kousek a byli tam. Statek učejků je hned z kraje. Potkali pantátu na záhrobní, pozdravili, ruce potiskli a Kodeš hnedlinko ladí strunu. Koukejte, pantáto, koho vám vedu. Jenda Machů z Rybníčka, snad ho znáte, Markýz veleslavný. Čejka se usmích. No, já nevím. Pojďte dál. Už je tu také paní máma, stejně se v úctě pozdravili. Tak koukne, co za hosti, aha, Kodeš. Hned jí v hlavě ťuklo na pravou klapku. Okoukla mládence pěkně urostlého, i od pohledu žádný košpleta, no. Každé matce zalichotí, začnou-li se za její dcerunkou ženiši táhnout. Honičky snáší kdeco, kapku rosolky na zaudanou, třenou bábouku pěkně pokrájenou, i káva je tu dobu hotova v troubě, aby nevystydla. A kde pak máte vaši nevěstu, že se ptáme? I není daleko. Čejková otevřela vedle do pokojíčku. Boženko, pojď taky na chvíli mezi nás. Pojď, Medulinko. Vešla dívka v růžových šatech, běle kvítkovaných, jelení botičky na nohou a ruce jen je líbat. Byla v parádním účesu, ofinku na čele a bohaté culíky až na kyta. Povídám, učiněná princezna. Čejkovi chovali jako drahou mast, jako zlatou sošku pod skleněnou bání. Chtít duhového ptáka, snad by ho taky honičkou sehnali. Když měla za sebou školu v Jivíně, dovážel jí čeledin Lojza v Bryčce, chodila nějaký čas k profesorovi Krišpínovi na výklady o estetice a umění. Odbírala osvětu, lumír a světozor, kde jí poutali zejména úsudné články toho druhu. V její knihovničce byly významné věci z dosavadního pisemnictví, od Hálka až po první básně Čechovi. Koukej, pan Mach z Rybníčka. Pokynula, ani snad nevědouc Kale, co by tu chtěl. Věníkovi hrklo, oči se mu zamotaly a div nezapomněl na místě hubu sklapnout. Milý Kodeši, tohle je holka tak do salonu a ne k chlívu a domácí havěti. Ta je, panečku, z jiného těsta, nežli u nás třeba. Kam pak s tím kolovrátkem? Sotva začali jíst, Boženka se ptá Macha. Čtete taky básně? Jenda vykulil oči, zůstali mu vzhůru dnem. Že básně? Bylo mu jako žáčkovi zeptat se ho náhle, víš, co je to Brontosaurus? Když se neměl k odpovědi, začala sama. Pane, básně, jaká medle rozkoš. Jeden se ocne v jiném čarovném světě, je hned povznesen nad pozemský prach. Báseň, toť ráj duše, velebná sonáta, co budí všechno květenství citů, jaký může jen člověk nedbat. A to můžete žít, kdo má lidskou duši, jak jen zůstat hluch k tomuto vznešení. Čejkovi poslouchali jako slovo boží, jen jim úsměvy hrajou kolem úst. Zato Mach koukal jako vrána do pomejí, oči plné rozpače. Připadal si nevědomý jako kapr. Ale jsou chvíle, kdy aj člověk jednoduchý je najednou naplněn světlem. Vyplynou mu obroděná slova jako z tajemného temence, vznítí se, aby ukázal, že taky není lecjaký mytiťuk a hlavně před holkou, za níž přišel jako bezděčný nápadník. A Machovi svitlo v očích. Ani nevím, jak vám říkat, slečno, nebo jen Boženko, jak bejvá zvykem u nás, povídáte básně. Nás čeká po celý rok jiná báseň, tuhle zvorat, zasejt,
bandory zasázet, potom všecko za pohody sklidit. Někdy to má jeden plnou hlavu, tuhle na trh uchystat, do mlejna zajet a zas vozit hnůj, dokud je umrzlo, nebo chcete-li zavíst plouku, když se běhá. Řeknu vám tolik. Kdo miluje svůj lán půdy a musí jí sloužit za každým krokem od jara do zimy, to je největší jeho báseň. Ale už Ježíš řekl, že ne samým chlebem živ je člověk, namítla Boženka. Taky jsem to slyšel, přikývl Mach, jenže pán Ježíš nebyl rolník. Nejspíše jet všude jako vítaný host, mísa byla uchystaná. Toho u nás není. Aby byla, musí se panečku otáčet pilně. To pak nezbývá na nějaký čtení kdy. To může dělat leda nějakej Zeman, co má na všecko svýho správce, šafáře, plno lidí a k tomu peněz jako šupek. Ale našinec. A pak musí tu být jakejsi put, nebo jak bych to řekl. A to není každému dáno. Někdo může chodit okolo knihy a za Boha ho nenapadne, aby ji taky odeuřel. My měli příkladně děvečku. Ta i u praní musela číst. Romány, no, to jsou, trvám, taky básně. Na žlábku u necek měla vždycky knihu odeuřenou, drbe a přitom v jednom kuse čte. A odkud brala honem knihu, ptá se paní máma. Ale hoši jí sehnali, plno se jich za ní loudilo, jako mouchy za sladkým. Byla to k světu osobná holka. Povídám, ta jen číst a číst, naše maminka ji musela proto pustit. Kde pak, to se do hospodářství nehodí. Proto však nechci dinovat, že kniha není hezká věc, Bůh uchovej. Kdo má na ní svou chvíli, ať se jen potěší. A pak chytil Přadýnko Jenda. Kdy pak medle zabloudí k nám kniha, nebo docela báseň, a sám ji kupovat, nejsou podle toho časy, je všude bídy až nad hlavu. Někdy tak, pan táto, přemítám, cože příčinou ty naší odvěký bídy. Myslím, že hlad, toho nebejt, všecko by na světě vypadalo ináč. Čejkovi poslouchali zadutaně, i Boženka se nějak zamyslela, pak vstala a s hlavou sklopenou odešla do svého pokojička. Mach taky vstal, usmál se a povídá. No a my, abychme taky pomýšleli, tak nám nemějte za zlý a za všecko uctění pěkně děkujem. Jenda seděl po té nezdárné pouti zahloubán u stolu. Večerní stíny začaly se loudit z koutů a čemeřit po podlaze. Teď mezi ně padl svit měsíce, bledého mládenečka, a honem si s ním hrajou na schovávanku. V tom se tu kmitla Kačenka jako mihule. Rozsvítila lampu a koukne. Bože, Jeníčku, vždyť vy jste snad od oběda ani nejet. Nesmíte si to tolik brát. Hned vám uvařím hrníček kafindy. Dej tam, Kačenko, pro 2. Jejka, dyť já už jsem po ní. Aha, dobře, vy už budete mít hladu za 2. V plotně zahuralo. Pak přinesla na stůl košinku sypaných dolečků. A jak se chomejtá kolem, najednou Jenda přivinul k sobě. A její plné ňadro mu uvázlo v hrsti. Škublo sebou, nalilo se jako po kouzelném dotknutí. Jenda neměl dost širokou hruď, aby pojal tu vlnu blaženosti, co ho zatopila. Víš co, Kačenko, ty jeho ruce, tak náhle objímavé, byly najednou jako 2 plameny. Její tělo v nich splanulo a srdce se odstlo jako na rožni. Kačenka na místě stuhla, krev se v ní zastavila a zas bouří. Div jí to nepotrážíli.
Bože na nebi, je tohle možná? Že by mladý chalupník Jenda, není to jen mámení smyslu, Bože, z podruží do chalupy. No, nic se netřes, kam se já budu tuhle honit a volit, však nejní nad tebe, Kačenko. Ale dyť já snad chtěla říci, že má sotva tu kytlici na sobě, co by ho napadlo, ale Jenda ji stiskl. Bodejť, ty hubičko má. A dlouhým polibkem jí zapečetil ústa. Všechno v ní zašumělo. Tvý zlatý srdce je nad poklady světa. Bude se mnou šťastně šafařit ve stavení. A Kačence vyrazil růčej slz. Kanulí jako bohaté křišťály a v každém se lesklo kus toho štěstí. Jenda musel zaplakat s ní. Taky jeho jala vděčnost k osudu, že mu byl tak milostiv. Bylo mu, jakože vystoup na poslední příčel blaha a dál už to nejde. Tu noc Kačenka zůstala už s Jendou a slavili své zasnoubení. Byli svým štěstím jako opiti. Nějaké ptáče rajské jim zpívá, až se každá žilka v těle tetelí neznámou rozkoší. Není slov, jen jakési drobné šveholení, nekonečné usmívání. Už hvězdy k ránu zavíraly své kalichy, když oba milenci teprve usnuli v obětí. První cvrlíky ptačí jim štěbetají do snu, je to jako ševelný dotek citer a mandolín, líbezné echo dlouhé písně lásky. Když bylo požních, Jenda otevřel truhlu, kde maminka pečlivě chovala šaty pro svou budoucí nevěstu, vyložil všechno na stůl a povídá. Oprubuj si je, Kačenko, naschvál, jak ti budou slušet. A Kačenka obléká bílou sukni atlasovou, hustě nabíranou, k tomu váže modrou pentli kolem pasu, červený živůtek s krajkovou okolkou, punčochy a lakové střevíčky, na krk zlatý křížek. Všechno jí pádilo jako ulité. Když ji v tom Jenda uviděl, vykřikl: Holka, ty seš mi nevěstička, jako malovaná. Tak musíš na naší svatbu. A div jí v náruči nerozmáčk, srdéčko jí skákalo hopsasa. A tak Jenda s Kačenkou byli svoji. Pocítili nový život v novém těle. V koutě sednice stála postel, po denní lopotě společné místo sladkého utěšení. Tam se rodily jejich dítky, po Bohu, největší radost na světě. Měli jich spolu 10, 7 sokolíčků a 3 rusalky vábné, každá jako nebeská hvězdička. Ještě dnes drobná osada hlaholí po nich veselým smíchem a pěvenkou jarou. Potkáte-li je kdesi, že jim všem po krajansku ruku stisknu a doprostřed milého srdce líbám. Amen. No a povídky mé je pomalu konec, ani nemusel kdo vzít za zvonec. Děkujeme vám za přízeň a podporu. Pro více exkluzivního audio obsahu a seznam všech rozhlasových her sledujte naši partnerskou stránku na Facebooku Motýl rozhlasové hry.